A i s tím zvukem. To si to natáčí? Pojď to. Karle, natoč to. A ještě zahňahněj. Zaněňám, ale teda tatínku letos ty brambory. Kusy. No, to jsou totiž ty, co jsou některý z nich málo dovařený, víš? Aha. Takhle to... No, pořádně nahlas hňahněj. To nevyteče ven, už to máš na triku. To nevadí, já to miluju. Uchyláci, uchyláci. Ty se netlem, uchyláku. No, než budete spát, tak už to tam bude. Kde? Na Facebooku přeci. Ňa, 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 ňa.